Zdravím všechny diváky, diváčky a všechny obyvatele tady na YouTube, co právě koukají na tohle video. Já vás tady vítám, moje jméno je Buk. My tady máme další díl Warcraftu. A minulým díle jsme utekli ze Sargerovy hrobky. A máme tady kapitolu čtvrtou, Zrádců hněv. Já nevím, jak může vypadat Zrádců hněv, ale slovo zrádce asi bude označovat Illidana. Takže bude to mít asi něco slučení s Illidanem. Uvidíme. Tak, moje zraněná se dostala do tábora. Co se stalo, paní? Kde je Najša a ostatní? Jsou ztraceny. Illidan se zmocnil Sargerasova oka a s jeho pomocí spálil naše sestry zaživa. Teď se hodlá vypořádat s námi ostatními. Nemáme jinou možnost, než odplout zpět do Kalimdoru a varovat Shando Stormrage před záměrem jeho bratra. Už je pozdě, paní. Illidanovy jednotky jsou tu. Nemůžeme uniknout, ale snad bychom mohli poslat proposy. Vyvolejte posla. Musí se dostat na pobřeží a odplout do Kalimdoru. Budeme-li mít štěstí, dorazí k nám Shando Stormrage dřív, než podlehneme. Spěchej, sestro! Ježkyně má potíže. Braňte ji. Tor Illisar Terranal. No, vypadá to zajímavě. Kudy se dá? Tak, máme tady posla. Provedu. Jo, a můžeme o to. Zachránit to lidem mých elfů, musí přežít. A základna musí vydržet. No tak to mám teda radost. Jo. Takže postavíme. Měli nějaký, no já se musím zorientovat, jsem trošku mimo, protože tady je úplně jiná základna. A jo. Vypadá to, je tady nějaká bouřka. Takže kouknu sem. Jo, tady je, myslím, ta, jo, tady je zase paná jeskyně. Tady odtud budou útočit nejspíš. Tady bude další místo, kde budou útočit. A co je tady? Kouknu tak s budíčkou. Jo, a tady je příchodová cesta. Joj, to jsem označil všechny, co jsem nechtěl. Postavíme tady strom. A hádám, že asi nemůžeme si doplňovat jednotky, co jsou. Tadyhle u toho posla. Já tady mám ještě nějaký základní opevnění tady na té straně. Tam není možno stavět. Ještě jednou, rudičku. Jo. No jo, přitočej. Tak tohle bude docela brutus. Tak to bude chtít asi nějaký jednotky navíc. Ajaj, není zlato. Ty krásno, no, tak tohle bude fakt veselý, no. Běhni sem. Dej si opravu. Tak a my jdeme. Poslana musí přežít. A ta bouřka už je zase seret, jo. To však bliká. Co je tu? Nic. Co tam tady furt bliká? No, myslím si, že tak loděnici, já vím. Vaše budova je dokončena. A naga. Co dělá? Jak jde pomalu. Já ti dám tady, u drestinu. Dej si. Vaše budova je dokončena. Vaše budova je dokončena. Máme tvou budovu. Jo, ty tady opravuješ, tak potom běž postavit. Tromovce. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Jo. Paní, našli jsme starobylé místo vykopávek. Možná na něm najdeme artefakty našeho dávného království. Království. Hlavně to místo prohledejte. Vezmeme si vše, co tu najdeme. Dáli bohyně, snad nám něco z toho pomůže proti Illidanovi a jeho plazům. Jo, zabít kopáče. Když jsme jednou zabili, ne? Spravedlnosti bude učiněno. Co mám vyhodit, sakra.
To je bída, no. Inteligenci o 6, no, pláš vyhodí. Tak. A teď máme vlastně hůl teleportace, a kterou vlastně můžeme se portovat na jakoukoliv spojeneckou budovu nebo jednotku. Oh, Lady Vash. A my vlastně můžeme se portnout třeba takto, ale na to nebudu požadčovat, to má docela dlouhý cooldown. Hej, tady je. Zeptej. No. Postavíme nějaký ty, si. Tak, tohle. Jo. Mrtvá. Jo, to je automatický. Tak běžíme dál. No jo, moje zase klasicky vzadu úplně. Proč ne? Teď získám nějaký zlato tím zabíjením. A je opatrně na toho posla. Vaše budova je dokončena. Mhm. Postav dvě studny. Jednu sem. Sem. A ty, pojď sem a udělejte nějaký studny. No, kvůli léčení, aby vlastně no, jsme se mohli léčit. Tak, skočíme sem nahoru. No, nagové. Já bych řekl, že si nemůžeme doplňovat jednotky. To je blbý, no. Nám tady lítá. Chudák. Ale ta bouška je fakt docela otravná, jak to bliká. Proto doufám, že budeme mít rychle hotovou tu misi. Jo, je tady jsem nějak zmražená. A se přesně točí, tohle není kolo, takže není žádná pouť. No, poslat tam klidně necháme, ať se točí, to je mi jedno. To ještě by nám ho zabili a byl by pruse. Jo, on umí healovat. Dobrý. A tady hele, nějaký další naga. Už nelze čekat dál. Mhm. Tady je ten kopáč, co máme asi zabít. A jsou tady i penízky zlata. To je vlastně taky nový item, co je ve Frozen Throne. Novej. Kdy, co tam ještě zabíjej? Jo, tady. Ještě jsou. Že vlastně přidali do hry takovýhle mince. Ještě jsou takový votívky s dřevem. Zapte ho. Mhm. Půl popření nepotřebujem. Plus 500, plus 500, to je dobrý. Jsem nečekal, že to bude až takhle dobrý. Jsem v tvých rukách. Vaše budova je dokončena. Automat. Dáme opravování a postavení další budovy. A vaše budova jo. Je dokončena. Dáme zase opravu. Tak, dobrý. Máme stovku budov, což je skvělý. Ještě dvě. Lítací. Nějaký výzkumy uděláme. Co tohle? Jo. Ale ne. Dochází nám zásoby. To je zlý. Jo, my ti taky. Ale oni jdou strašně pomalu, tam je ten posel pomalej. Což je pěkně na prd. Jo, my už tady budeme. Ne. Ne, jak se dostanu? Tu mě nečekajte, že to bude se obíhat nějak. Jo. Tak já tady uložím. Co je healuje, sakra. Vaše budova je dokončena. Hele, ještě další kopáč. Dám ti úder stínu. Jo, tady se pěkně odráží na něj. Vaše budova je dokončena. Vím, že nám padne něco dobrýho teď. No, těm to trvá, než ho zabijou. No, prcka ještě zabité. On se umí bránit. Orb pomalého pohybu. No, nebudeme potřeba, máme tenhle orb. Moment, tady to uložím. Save 5. A vydám se tady. Vyvím tyhle týpky. Kouknu se, čeho, třeba nějaký důl.
se podívám, co tady vůbec je. Je útok. To jsem si vybral dobrou dobu. Tak jenom tyhle ty a kupnu sem. Či by se fakt nějaký důl hodil, no. A, nic tu není, sakra. Tak to je zlý, no. Tak tady udělám jako bludíčku sem, ať to opravuje. A my jdeme dál, no. Musíme to rychle udělat. Než se nám úplně vyčerpají všechny zásoby. To by nebylo dobrý. Co to je? Krvožábrec? Tyhle, to jsou jména. No, to bych zabíjel. Jo, jedna bludička. Dáme, aby opravovala. Druhou dáme sem. Ne, sem. Sem. Aby taky opravovala. No jo, a je to. My nemáme důl žádný. Tudy se doufám dostaneme, jo, k tomu přístavu. Pohoda. Zabijte tady ty mrňavý, jo. My tady jako dostáváme nějaký... zlato. Z tady těch jak zabijíme, vidíte, plus 59. Tu jo, to je docela dost. To je... víc než normálně. No... jsem na jednu budovu. Jsem na jednu budovu. Jsem na stráži. Jo, tady ty by se museli uhnout asi. Kudy se dát? Já. Uhni. Zařídím se podle tebe. Je to tady zase neprojde určitě. Jo, projde, dobré. Tak, teď tady můžu zavřít takhle. Jedem. Strašky, to jsou naše. Je čas. Aspoň myslím. Chvála Elune. Jo. Pěškyně to zvládla. Dostala se na pobřeží. Získy té lodě, no. Co dál? Tak tohle byla jaký sranda, no. Musí držet základna. Musíme se dostat ještě. Přes moře, ty jo. Tak jedem, no. Vaše budova je dokončená. Já si dělám spíš nějaký nějakou skupinu. Jo. Jo. Hypogry dostává kotel. Vaše budova je mrtvý, no. To není zrovna ideálně, počkejte, nedá se něco koupit tady. No, mám připravený lodě, to je nám k ničemu. A moment. Jak to vypadá? No je to bída, no. Tak rychle, no. Tam byly sem nějaký penízky další. Jo. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Tak něco tady je. Čeká nás zlo. Tak se vylodíme. Teď uděláme nějakou pauzičku. Zlo bude potrestáno. Proč běží tak pomalu, kurz, počkej. Konec se blíží. Teď by, jo. Teď by to mělo být normálně běžet, protože vlastně oni útočí vlastně, nebo neútočí. Tvoří formaci, takže běhají u sebe. A on tady ten postel běhá hodně pomalu, tak oni se všichni držejí tempo s ním. Proto běháme vám všichni jak připosraný. Ty krásu, takýho zlata máme. To se určitě hodí. A posilu dáme sem asi. Vydáme se tudy. Lodí pak projedeme semhle. Škoda, že běží tady ta. Ne, už se slítáme. Vy pojďte. Velká údržba. Jo. Koukám za tý mince, tady je ten. Rychle vylodit katapulty. Tak
vy do tohohle, pojďte. No tak. No mě zase půlka jednotek lítá je z duchu. Hej, proč mi je po katapultu? No tak, nech ho. Jo. Takže to máme. My si vydáme teď semhle. Jo, tohle. Rozbijeme potom. No, máme tady další útok. Jak to vypadá? Nom. Máme tady další lady váš. Nebo další, furt tu samou, ale znova útočí. A teď doufám, že mě někoho nezabiju, že mám zrušený ty formace. Ale já se možná povím aktivu, aby zase nebyli rozsypaný po celý mapě. No tak půjde předu. Další zlato. Hodí se. Je, yeah, tady je ten. Já tě vidím. Jakýho toho strážního. A hele, máme úroň. Jo, už můžeme pomstu. Teď to dělá, vytvoří mocně avatara. Jo. To tohle sebe hodit. Pokud bude hodně mrtvej v okolí. Takže nám tu dělá nezranitel jednotky. Tak, jdeme sem. Já se tady vylodím ty katapulty, on to stojí teda za prd. Ostřelovat tohle místo. Že tady máme ten. No tak, a už to vidět. Zaměřte přesně. Jo, všecko vedle. Jo, tak to máme volný. Rozbijte to. My lodí dojedeme semhle. Jo, oni to můžou vzít tudy, dobrý. Jenže musí rozbít bránu, jestli se dostali vůbec přes. No, tak rozbijejte. Já tady s jednotkama trošku dál. Jo, potom se musí tudy. Oh, zpátky. To není dobré. To není dobré. To už jsem slyšel, točí tak daleko. To tady můžeme nechat. Jak vypadá naše základna? No, oslabena trošku. Uděláme tohleto. Nepotřebujeme. Tohle určitě ano. A, tak dobré. Kde jsou katapulty? Tady, dobré. No, tak pojďte. Kudy se dát? Moment, jaký je čas? Je večer, dobré. Haha. Tohle je pěkný. Já jsem taky schovám jednotku. Nebudu útočit. Doufám teda. Útočte. Tak, vystřelte. Ne, hlavně tam nejte. To jsou idioti. Ne, to jsem nechtěl. Ah, nesnáší mi. Oni si jedou kam chtějí. To byl fail. Moment, útočej. Ne, trošku se stáhněte. Proč jsou tak vyběhnutý dopředu? No, to už je mrtvej idiot. Ty už jsem se žive tak blízko. Lodě máme sice prázdný, ale potřebujeme je. Převoz vlastně přes moře, kde nebude moc jít, no ajaj. Tak uhneme. Tady jsou lítací potvory. Jo. Pojďte sem. Ničit je. Můžu? Jo, dobře, jde to použít. Dobré. Tak lodě sem. Je, jsem nechtěl. Jo. Vyjmu katapulty. Už tam skoro jsme. Nějak naláká tyto idiote. Pojď. Hm.
katapulty třeba by utočili sem, no. Ztrácíme zbytečně čas. Dobrý, už jde. Zapte ho a pozor na toho strážce, nebo na toho posla. Jo, už tady jsme, skoro jsme dobré. Tak kouknu se nahoru. To je v pohodě. Jo. Vy rozbijte tohle. Už je tady. Čeká nás lov. Tak pojďte. Rozbít. No to ještě nerozbili. Tak vy pojďte sem. No tak. Ježíš Maria. No. Tak vemu Majev ještě. No tak, vemu Majev, říkám. Jo, dobré, teď tam to je ničený. Majev, pojď si zjít mince. No. A my už máme téměř hotovo. Na lodice. A mě nalodit posla. Ničino, tam už by nic pej nemělo. Katapulty můžu nechat. Jedem, do cíle. Poslu v cíl, přesně sem jedem. A máme to hotový. Epický. Tady byly asi ty dvě základny dole. Tam to byl neobjevený. Eluně, budíš díky, jestli se jí podaří dostat k Shando Stormrageovi včas. Jestli ne, Illidana už nic nezastaví. No a co budeme dělat teď my? Posel na cestě. My ukončíme tento díl, protože další už nemá co rozehrávat, aby to nebylo super extra dlouhý. Tak to akorát stačí, udělali jsme jednu misi pěkně. A jestli se vám loučím, nezapomeňte naši webové stránky Facebook nebo Twitter a uvidíme se u dalšího videa, takže tím čus.